Talgo musíte vyzkoušet a zažít a pak ho budete milovat. A opravdu ho všichni milujou. Díky Talgu jsem splnila to, že vypadám tak, jak vypadám. Já se nestydím, prostě je mi 48 let, nemám žádné operace, nemám žádné nějaké větší zákroky, nic takového. A to je díky Talgu. Používám to denně a používám to víc než 20 let. To je na tejto kozmetike krásne, že ona sa postará o ženy na všetkých úrovniach. Teraz sa budem chváliť, mám 60 rokov, že udržala som si možno nejakú tú prirodzenú krásu. Aj vďaka Talgu teda musím povedať. Nikdy nechodím v řadě s ostatními a Talgo rituály jsou opravdu skvělý. Líbí se mi rozmazlovat ty klientky a pečovat o ně. Já jsem si přišla jak na pláži, no. Je to taková božská síla. Najmenej alergických reakcií, aké som kedy zažila u nás na klinike na akúkoľvek kozmetiku, je kozmetika Talgu. Nevím, jestli někdo v tom světě miluje Talgo víc, tak možná ten majitel Talga. Francúzska krásna ľahkosť.